Dobrý den, vítejte u 22. vysílání kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Pondělí 21. května bylo na Hlineckém gymnáziu KV Rajze slavnostně zahájeno období ústních maturitních zkoušek. Zahájení proběhlo jak ve třídě 8A, tak i ve 4C v 7.45 a v 8 hodin už začínaly ústní zkoušky, které se konaly od 21. do 24. května a předcházely jim zkoušky písemné, kdy studenti psali během dubna a května slohovou práci z českého jazyka, didaktický test z českého jazyka a literatury, didaktický test a slohovou práci z anglického jazyka nebo didaktický test a slohovou práci z ruského jazyka a nebo didaktický test z matematiky. Letos maturovalo 21 studentů ze 4. C, z toho 10 s vyznamenáním a 12 z 8. A, z nichž 5 absolvovalo s vyznamenáním. Státní maturitu z anglického jazyka si ve 4. C vybralo 15 studentů, z ruského jazyka 1 student a z matematiky pak 5. V 8. A volilo státní maturitu z angličtiny 7 studentů, z ruského jazyka 1 student a z matematiky 4. Nejvíce studentů maturovalo po češtině a angličtině z biologie. Z obou tříd si tento předmět zvolilo 14 maturantů, 10 ze základů společenských věd, 8 z chemie a 7 z informační techniky. Další si vybrali zeměpis, dějepis, fyziku a ruský jazyk. Předávání maturitních vysvědčení čeká studenty ve středu 30. května na Hlinecké radnici. Od konce ledna do poloviny dubna probíhal v Hlinecké knihovně v pořadí již 5. semestr zájmového vysokoškolského studia v rámci virtuální univerzity 3. věku. Zájemci si tentokrát mohli vybrat ze dvou témat. První z nich bylo život a dílo Michelangela Buonarroty a druhé včelařský rok. Slavnostní ukončení na závěrečném semináři se koná v různých městech, v tomto semestru proběhlo v Chrudimi a v minulých letech v Choděboři nebo Novém městě na Moravě. Promoce se konala přímo v aule České zemědělské univerzity Praha. O podrobnostech jsme hovořili s vedoucí knihovny paní Hanou Novotnou. Jak hodnotíte 5. semestr virtuální univerzity 3. věku tady v Hlinecké knihovně? Velice dobře. Otevřeli jsme dvě témata. Prvním bylo život a dílo Michelangela Buonarroty a potom včelařský rok a o oba dva byl celkem velký zájem. A celkem jsme měli 34 posluchačů k prvnímu tématu a 15 posluchačů k tématu druhému. Každý rok bývá předávání certifikátu v Chrudimi, letos jste se dostali i do Prahy. Kde a jak proběhla promoce? Vzhledem k tomu, že už někteří posluchači absolvovali 6 individuálních témat, měli nárok na promoci a proto jsme v polovině května jeli do Prahy, do auly České zemědělské univerzity, kde si slavnostně převzali osvědčení o absolutoriu. Kolik těch posluchačů bylo? Bylo jich 8. Jak to vypadá s tématy na příští rok? Už máte vybraná? Ano, společně jsme se dohodli na dvou tématech opět a bude to navazující české dějiny a jejich souvislosti druhý díl. A druhým tématem bude etika jako východisko z krize společnosti. Ale to už jste tady měli. Ano, to už jsme začínali, ale protože byl celkem velký ohlas a prosby o to, abychom ji dali znovu pro ty, kteří ji jako poprvé nestihli, tak jsme se rozhodli, že ji dáme znovu. Je to vlastně i ulehčení pro ty, kteří nechtějí naskočit do rozjetého vlaku, nemám pravdu? Určitě. Je to příležitost pro nové zájemce, kteří o virtuální univerzitě zatím jenom slyšeli, ale báli se přihlásit, anebo teprve dosáhli věku pro pobírání starobního důchodu a chtěli by se něčeho takového zúčastnit. Jaké budou podmínky? Ty jsou pořád stejné, takže je to zaplacení studijního poplatku, 80% docházka a splnění testů. Připomeňte nám prosím ještě datum, kdy univerzita začne. První téma České dějiny v souvislostech dvojka bude začínat 3. října a opět v 1 hodinu na oddělení pro dětské čtenáře a o týden později, to znamená 10. října, poté bude začínat etika v tutéž hodinu na tom též místě. V úterý 22. května proběhl v Centru denních služeb Motýl Den otevřených dveří. Zájemci o službu i další lidé ho mohli navštívit od 9 do 16 hodin v nově zrekonstruované vile ve Fignerově ulici. Den otevřených dveří a prohlídka nových prostor ve Fignerově ulici přilákali hned od rána spoustu návštěvníků. Pracovníci CDS Motýl je provázeli společenskou místností připomínající útulný obývák, oběma kuchyněmi nebo místnostmi sloužícími k relaxaci, cvičení nebo odpočinku. Prohlédnout si mohli samozřejmě i krásné šatny a bezbariérové koupelny, prostě si novotou vonící vilu projít od sklepa až po půdu.
DS Drachtinga CDS Motýl poskytuje ambulantní sociální služby osobám se zdravotním a kombinovaným postižením od 18 let věku a od 1. ledna 2018 nově také seniorům, a právě jich se týkalo největší množství dotazů během dne otevřených dveří. Pracovníkům centra návštěvníci pokládali doplňující otázky a tím pádem získali podrobné informace o poskytované službě, která bude sloužit jim nebo jejich blízkým. Od začátku února, kdy přišli do CDS první uživatelé z řad seniorů, se mnohé změnilo. Nejen oni, ale i pracovníci centra kladně vnímají změny a zabydlení v nových prostorách. Využívaná je i útulná terasa, na které se dá příjemně posedět, povídat si a dívat se na Hlinsko. Také pečlivě udržovaná zahrada je v plném květu. Dokonce už tu krásně ve skleníku rostou i nové sazeničky, které si uživatelé sami zasadili. O tom se přesvědčili i zástupci města Hlinska, sponzoři i další hosté na zakončení dne otevřených dveří spojené s posezením, příjemným hudebním vystoupením a drobným občerstvením na zahradě vily, kde k posezení slouží nejen zděná pergola, ale od června i nový zahradní přístřešek. Možnost prohlédnout si nové prostory CDS Motýl využilo téměř 50 návštěvníků. Tak velký zájem pracovníky centra překvapil i potěšil. A kdo tento termín zmeškal, může se sem podívat buď po telefonické domluvě, nebo v říjnu, kdy se opět otevřou dveře pro veřejnost. V pátek 25. května mohli lidé navštívit tradičně kulturně duchovní program, který organizují tisíce dobrovolníků z jednotlivých farností Noc kostelů. V České republice se do akce zapojilo více než 1500 kostelů. Hlinsku se návštěvníkům při této slavnostní příležitosti otevřela modlitebna Evangelické církve českobraterské sídlící ve Tvrzi, do které se mohli podívat od 17 do 23 hodin. Letošní program měl připomenout výročí 100 let od založení českobraterské církve evangelické v souvislosti s českými i světovými dějinami. Z městského muzea byly zapůjčeny dokumenty, které dokreslily atmosféru období vzniku republiky v Hlinsku. Biblické písně Antonína Dvořáka přednesl emeritní operní zpěvák Rafael Kubita za doprovodu paní Evy Ptáčkové. Poslání azylového domu pro těhotné ženy v Tísni v Hamrech přiblížila instalace propagačních materiálů, veřejnost měla možnost přispět na potravinovou sbírku pro maminky a děti. Noc kostelů ve Tvrzi nabídla možnost rozhovoru s duchovními a čajovnu s občerstvením. Nejprve zazněly v 18 hodin zvony, to díky katolické farnosti. Poté byla noc kostelů slavnostně zahájena. Následovaly pozdravy a biblické písně od Antonína Dvořáka. Od 19 hodin si návštěvníci mohli poslechnout hned dvě přednášky nizozemského historika a teologa pana Petra Morého, který se dějinám Českobraterské církve evangelické systematicky věnuje. První z nich na téma klikaté cesty českých evangeliků 1 o jejich životě do druhé světové války a ve 20 hodin ji následovala přednáška klikaté cesty českých evangeliků 2 v období po druhé světové válce. Ve 21.15 mohli návštěvníci Tvrze zhlédnout příběh, jak venkovský mladík ke koruně přišel v podání členů ochotnického spolku. A závěr noci kostelu v Hlinsku pak patřil zpěvům a modlitbám TZ. Záštitu nad nocí kostelů v Hlinsku převzali pan Miroslav Krčil, starosta města Hlinska, a pan Pavel Šotola, radní Pardubického kraje. Nebudu mít nedostatku, na pastvách zelených pase mne k vodám ti. Na začátku června nás v multifunkčním centru čekají hned dva profilové pořady. V pátek vystoupí taneční studio Ridendo a další pátek pak pohybové studio Sluníčko. S dalším programem nás seznámí pan Vladimír Seifer. Červen v multifunkčním centru proběhne ve stylu pohybu a tance. Co nás čeká? Ano, máte pravdu, protože vždycky červen to je vyhodnocení činnosti jednotlivých kroužků, co se naučili za poslední měsíce. A je to jednoduché, protože tyto profilové programy budou většinou v pátek. Začneme 1. červnem, kde se představí tanečníci z Ridenda. Dále budeme pokračovat 8. 6., kde se nám zase představí Sluníčko, je to studio Pohoda Cool. A zakončíme to 15. 6. a představí se nám Jana Malinová s programem
roztančené střevíčky, takže opravdu si máme na co těšit, hlavně příznivci tance. Je důležité mít i Filipa? Asi narážíte na to, že končí také abonmá jaro 2018 a toto je poslední představení. Bude se jednat o anglickou konverzační komedii a můžeme se těšit, protože pozvání přijal i Ondra Ruml a tato komedie pojednává o vztazích mezi muži a ženami, takže uvidíme, co všechno předvedou, bude se i zpívat, tancovat. A co poslední červnová akce? Poslední červnová akce, my jsme jenom spolupořadateli nebo pronajímáme sál a je to tradiční akce Arci Farci. Představí se nám studenti gymnázia a bude to taková volnější zábava, různé divadla, setkání a ten program nebude jenom u nás, ale po celém městě, ale o tom asi více promluví organizátorka akce Lada Hlešková. V červnu čeká současné držitele abonentek ještě poslední představení jarní sezóny. Ta podzimní bude pokračovat ve stejném systému prodeje předplatného jako jarní. Na změny jsme se zeptali pana Vladimíra Sajfra. V jakém systému bude pokračovat podzimní abonma? Navážíme systém z jara roku 2018, takže abonentky jsou přenosné, takže kdo má již zakoupenou abonentku a bude chtít stejné místo, tak samozřejmě může přijít a může si ji vyměnit. Kdy budou moci přijít předplatitelé? Předprodej a výměnu připravujeme na 12. června v odpolední hodina. Myslím si, že to od 14 do 18 hodin v prvním patře u paní Lenky Linhartové. Kdyby to někomu nevyhovalo, tak si ještě to může mimořádně vyměnit abonentky další den, až tady bude poslední divadelní představení Jak býti s Filipem. A potom už přijdou na řadu další, kteří by si chtěli zakoupit abonentky a to již bude probíhat v Turistickém informačním centru v Hlinsku na Betlémě od 18.6. To bude trvat tato akce jeden měsíc a od července dáme do předprodeje jednotlivé divadelní představení. A kolik divadelních představení jste připravili na podzim? Na podzim, protože ten podzim je kratší, tak jsme připravili 4 divadelní představení v rámci abonma a pak jedno představení jako bonus, to si předplatitelé budou moci zakoupit nebo ne, bude to na nich. Jaká představení to budou? Připravili jsme si, myslím, velmi zajímavá představení. Začneme divadelním představením Z postele do postele. Přijede divadlo se Pardubic. Toto divadlo tady je velmi populární a představí nám anglickou situační komedii. V říjnu navážeme dalším skvělým divadelním představením. Je sice hodně drahé, ale již měla přes 300 repríz. Jedná se o divadelní představení Kdo je tady ředitel. Hlavní roli bude hrát Michal Dlouhý a toto divadelní představení nám přiveze Švandovo divadlo. V listopadu, na to se už moc těším, přijede divadlo s Příbrami s divadlem Vinetou a my starší se určitě hodně pobavíme, protože to je velmi zábavné představení. A v prosinci zakončíme divadelní cyklus, přijede nám Světlana Nálepková, protože loňský rok se velmi osvědčila. Tentokrát přijede s divadlem Frida Kaho, Kabaret života. Jedná se o mexickou malířku a aktivistku a samozřejmě nám zase pěkně zaspívá. Co se týká toho posledního divadelního představení, jedná se o Rukojmí bez rizika. Bude to o představení francouzská kriminální komedie a hlavní představitel je Vidra, tohoto herce jako velmi dobře známe. A jak to bude s cenou představení? Abonentky budou stát 1200 korun za 4 představení a potom to představení navíc bude za 300 korun. Červen se blíží a s ním i festival Arci Farci. Letošní heslo je: nevíme, co je umění, ale víme, co se nám líbí. A podle toho je také nachystán program, který si na nic nehraje. Ve čtvrtek Dobré divadlo a v pátek Dobré divadlo navíc. A k tomu Lidé z Člověka v tísni, kteří si s diváky budou povídat o své práci nebo spíš poslání. V sobotu skatepark, BMX a skateboardová exhibice, překážková dráha pro děti a další atrakce.
Večer hudba a v neděli cesta na ležáky. Sobota bude jako vždy trochu divočina a večírek. Hudba, nápoje, bosé nohy a srdíčko. Začíná se už odpoledne ve skateparku exhibicí a soutěží. BMX, skate, koloběžky. Přijď se vším, co najdeš doma a zajeď si svůj čas. Pak přejezd GT s vozem na Cihelku a tam bude mucha. Na to pak naváže brněnský šraml od Urbendu, balkánský disco od Circus Problem a spousta dalších. A neděle bude netradičně pětní. Ve 12 hodin od multifunkčního centra vyrazí pochod na ležáky. Tam bude čekat Vojta Kincel, který popráví, jak to tam tehdy vlastně všechno bylo a že umí vyprávět. Na závěr vás čeká ještě jedno představení. Shadow of Memories, česko-švýcarská divadelní fúze ve spolupráci GT Hlinsko a Expert Theatre Zürich. Členové školního divadelního kroužku základní školy Ležáku pod vedením paní učitelky Dany Chaloupkové a paní vychovatelky Petry Svobodové pro svou i vaši zábavu nastudovali divadelní představení plné humoru a písniček. Divadelní hit a G Duchové hráli ve čtvrtek 24. května v multifunkčním centru Hlinsko. V letošním školním roce už je to druhá pohádka. První úspěšné představení S čerty nejsou žerty stvárnil divadelní kroužek Ležákovky společně s divadelním spolkem Duha a žáci v něm opravdu excelovali. I pohádkový muzikál A G Duchové byl dobrou volbou, vždyť kdo by neznal písničky Skřítkové tesaři vylezte z mechu, Pramen zdraví z posázaví, Hajný je lesa pán nebo Zavolejte stráže. Zdeněk Svěrák a Jaroslav Uhlíř je už tehdy ušili přímo dětem na míru. Několik desítek let starý příběh party dětí z blízké obce, která chce mít svoji vlastní klubovnu přímo na hradě, dokázal oslovit i současné diváky. Vždyť kdo by neznal opuštěný hrad Brtník, tedy spíše zříceninu, kde straší starý rytíř Vilém z Brtníku a jeho krásná dcera Leontýnka se svou kopretinou. Druhou variantou by bylo využití hradu jako pěstírny žampionů, tu prosazoval především radní Jouza se svou švagrovou. Nejdříve se místní radní nemohli dohodnout, avšak děti je nakonec přesvědčili, že dokáží hrad opravit. Svými kouzly jim pomohl rytíř Vilém z Brtníku a pracovití trpaslíci. Leontýnka si během pohádkového příběhu zamilovala do Jendy a stala se opět smrtelným člověkem. Pohádkový muzikál se líbil jak divákům, kteří ho odměnili bouřlivým potleskem, tak samotným hercům, kterým byl svým tématem velmi blízký. Oslav Dne dětí je o víkendu kolem 1. června mnoho, proto se dětský den pořádaný multifunkčním centrem konal už o týden dřív. Pořádal ho MKK Hlinečan ve spolupráci s Domem dětí a mládeže. Pořadatelé si pro děti objednali přímo ukázkové slunečné počasí a všechny návštěvníky ochlazoval lehký květnový vítr. Zahrada Domu dětí a mládeže ožila v sobotu 26. května od 13.30 rejem zvířátek a návštěvníky spolu s nimi vítali také obří skákací hrad a skluzavka. A jak hodnotí dětský den pan Vladimír Seifer? Dětský den se vám vydařil, co všechno tam bylo? Co se týká dětského dne, myslím si, že letošní rok se vydařil jako loňský rok. Samozřejmě jsme zase přivezli skákací hrad, skluzavku. Tyto dvě atrakce jsou velmi oblíbené. Letošní rok byl zvláštní tím, že jsme tady měli speciální agenturu a ty předvedli vystoupení rej zvířátek a tancovali s dětma celé 3 hodiny. A nejen to, ale dělali i různá zvířátka z balónku a byla tady vizážistka a malovala dětem jednak na obličej a barvila jim vlasy. Co soutěže a sladké odměny? Soutěžících bylo hodně, bonbonů nám ještě taky hodně zbylo, jenom mě překvapilo, že některé děti, co se týká dovedností, ta zručnost tam už taková není, takže doufám, že se do příštího roku zlepší a budou umět například, že udrží míček na pálce. Pohádkové písničky a veselé povídání byly prokládány soutěžemi. Děti se snažili přenést míček na pálce, na koloběžce kličkovali mezi kužely, mířili přesně na cíl, když se strefovali do plechovek, nebo prohazovali míč obručí. Moderátor v masce čmeláka kluky i holčičky povzbuzoval k lepším výkonům a Beruška se včelkou s dětmi tancovali na ploše parkoviště. Obrovským lákadlem bylo i malování na obličej a barvení pramínku vlasů. Děti se sobě moc líbily a některé se ani nepoznávali. Za soutěže děti čekala sladká odměna. A co by kluci a holčičky měli trénovat na příští rok? Určitě některé sportovní dovednosti i pohotové odpovídání na otázky. Moderátor se například ptal chlapečka, už staršího chlapečka, jaký dělá sport, tak chlapeček říkal, že žádný sport nedělá a když se zeptal, jaký sport by chtěl dělat, tak říkal sport Spider-Man, což si myslím, že jako sport ještě není.
Největším překvapením byl příjezd vozidla městské policie Hlinsko. Strážníci tentokrát nepřijeli nasadit nikomu botičku, ale povídali si s dětmi, ukázali jim auto a dokonce je nechali sednout za volant. Jen klíčky jim nepůjčili, protože autoškola je čeká až v 18. Za to se kluci a holčičky mohli v autě vyfotit, prohlédnout si těžkou neprůstřelnou vestu a dozvědět se spoustu zajímavostí. Všichni návštěvníci zábavného odpoledne se mohli také osvěžit v příjemném prostředí kavárny, kde si mohli vybrat nejen z pestré nabídky ovocných i čokoládových zmrzlin. Dětský den byl pro všechny obrovským zážitkem a děti si domů odnesly nejen dobroty, ale i krásné vzpomínky. Dům dětí a mládeže Hlinsko pořádal v úterý 22. května kroužkování 2, aneb co se do jedničky nevešlo. Tentokrát se na pódiu představili převážně taneční zájmové útvary. Své umění s hůlkou předvedly mažoretky, obratnost ukázaly gymnastky a nacvičené choreografie street dance a cvičení pro radost rozpohybovaly všechny v sále. Program divákům zpestřila i nacvičená scénka dramatického kroužku, jmenovitě Terezy Uličné a Terezy Janečkové s názvem Detektivka pro děti. Celý program opět provázela báječná a spontánní moderátorka Katka Kábelová. V multifunkčním centru tak proběhlo 28. května kroužkování pro družiny, kde se představily mažoretky, street dance a kroužek cvičení pro radost. Dům dětí a mládeže si vás ještě dovoluje pozvat na divadlo Popelka, které se uskuteční 18. června v multifunkčním centru, ve kterém se představí všechny děti z dramatického kroužku. Od pondělí 21. května vystavuje své obrazy v galerii multifunkčního centra paní Markéta Adámková, rodačka z nedalekých Kameniček. Markéta Adámková o sobě říká, že je především pedagog. Studovala vyšší odbornou školu pedagogickou ve svatém Janu pod Skalou. Žije s rodinou v Kameničkách v domě na kraji vesnice a s výhledem nejen na Volákův neboli Vojtěchův kopec, ale i na část kouzelné HKO Žďárské vrchy. Inspirací byl nejen sám Antonín Slavíček, ale i nádherné prostředí, ve kterém odmala vyrůstala. Kameničky pravdivě popsal i spisovatel Karel Václav Rais ve svém románu Západ, ve kterém postřehl i zaznamenal skutečně drsně krásný život malé podhorské obce. Hlavními tématy obrazů paní Markéty Adámkové jsou malebná venkovská zákoutí, lidová architektura, zapomenutá řemesla a krásy přírody, zejména v okolí Kameniček. Obrazy jsou veselé, plné jasných barev a optimismu a takovou náladu se autorka snaží přenést i na diváky. Markéta Adámková ve volném čase ráda čte, navštěvuje hrady a zámky a věnuje se malování. Také učí malé malíře proniknout nejen do různorodých technik tvorby a jejím cílem je především to, aby děti při kreslení a malování prožívaly radost. Výstavu můžete navštívit v multifunkčním centru od pondělí do pátku od 8 do 16 hodin a při kulturních akcích dle programu multifunkčního centra a to až do 4. července. S blížícím se dnem dětí už holčičky a kluci z Hlinska i jeho okolí netrpělivě vyhlížejí, kdy se objeví na dveřích školek plakátek s obrázkem pohádkových postaviček z Loutkového divadla. Pak už jen poprosí rodiče, aby jim přečetli, jaká pohádka to bude tentokrát a kdo je bude v divadle kromě oblíbeného Kašpárka čekat. Loutkové představení se hrálo ve Společenském domě v rámci Dne dětí a kluci a holčičky ho mohli navštívit v neděli 27. května hned ve dvou termínech, buď od 1:30 nebo od 15 hodin odpoledne. Oblíbená a známá pohádka Perníková chaloupka patří mezi nejhezčí v knížkách pro děti i v televizi a hlavně všichni posluchači nebo diváci vědí, že vždycky dobře dopadne. I tak děti sledovali dobrodružství Jeníčka a Mařenky se zatajeným dechem a prožívali s nimi jak hledání cestičky, když vyšel měsíček, tak lezení na vysokou jedli a hledání světýlka. Samozřejmě i radost objevení chaloupky, která byla celá z perníku, tak i strach, když se ozval hlas Ježibaby. Bábo, bábo, pojď se podívat na ten Jeníček. Vida zlodějíčky, perníčku se jim zachtělo. No polez dolů, chlapečku, dostaneš perničku, kolik budeš chtít. Ulomil jsem si jenom kousíček. Prosím. My jsme měli hlad. Prosím, babičko, nezlobte se na nás. Já se na vás nezlobím, kuřátka moje, co vás napadá. Jen buďte dál, vek už je tma, já se o vás postarám. Pojďte, pojďte. Look
Kluka zavřem do chlívku a vykrmíme si ho. Holka nám to bude sloužit. Naštěstí se Jeníčkovi s Mařenkou podařilo utéct a vrátit zpět domů a už se do žádného podobného dobrodružství nepouštěli. Perníková chaloupka byla krásným dárkem ke dní dětí a klukům, holčičkám i jejich rodičům a prarodičům udělala velkou radost. Spolek Studničáci pořádá už 7. rokem na sklonku května kácení máje. Letos se tato velká společenská událost konala v sobotu 26. května. Součástí celé akce bylo chystání velké májky na tanečním parketu a pochopitelně i zdobení malých májek u obydlí družiček. Průvod krojovaných dětí a mládeže vyšel jako již tradičně od místní školy. Ve 13 hodin kácení máje zahájili písničky kapely Zavřelových a průvod mládenců, dětí a žebřeňáku taženého koňmi, vedenými panem Rudolfem Janovským, se vydal do májkami vyzdobené vesnice. Mládenec s malou májkou je vedl a všichni směřovali k domům ozdobeným májkami. Tam vyzvedávali mládenci družičky, spolu s nimi si zatancovali polku nebo valčík a pak už se vydali všichni společně pro další družičku. V průvodu je doprovázeli děti v krojích, vyhrávali jim pro radost do kroku i k tanci, muzikanti dechové kapely Zavřelových a celý průvod uzavírali koně táhnoucí ozdobený žebřiňák. Na něm se vozili jak děti, tak i mládenci s družičkami. Na slušné chování dohlížel rádoby přísný hajný a dědeček s babičkou vezli trakař a neustále se pošťuchovali. Nedílnou součástí průvodu byli studničáci v uniformách, kteří kácení máje každoročně pořádají. Nakonec vyzvedl i hlavní mládenec svoji družičku a slavnostně ozdobený průvod zamířil k parketu, kde všichni zapozovali fotografům. Na parketě všechny diváky i tanečníky přivítali Mirek Vařička a hlavní družička s mládencem. Po veršovaném úvodu vystoupili děti s pásmem písniček, lidových her i tanečků, které si pod vedením Jany Teplé nacvičili. Pak už mládež zatančila českou besedu a přišlo na řadu omotání májky červenými a bílými stuhami. Návštěvníci kácení máje už netrpělivě očekávali vystoupení dědy babičky a hajného, kterého stařičkové nakonec přemluvili nebo spíš uplatili lahvinkou ostřejšího pití. Po několika doušcích a vytrvalém přemlouvání jim nakonec dovolil májku pokácet. Následovala její dražba a hned poté ji sehraní studničáci skáceli do předem vyhrazeného prostoru. Děti si ze zeleného vršku odvazovali barevné stuhy pro štěstí. Kácení máje ve studnicích také letos finančně podpořil Pardubický kraj, všem tanečníkům i divákům opět přálo počasí a tak se mohli dobře bavit až do pozdních večerních hodin. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděnou u příštího vysílání.